Dobrý večer, dámy a pánové. Já jsem fyzik a ve svém výzkumu se věnuju hlavně optice. A mám tu optiku hrozně rád, protože je taková hmatatelná, přesně jí řečeno, můžeme ji přímo vidět, je přímo dostupná našim smyslům, konkrétně našemu zraku. A to ji činí vlastně takovou jako přijatelnou nebo příhodnou pro takový jako naše přímé vnímání. A kromě toho je v ní ještě také řada velice krásných, zajímavých efektů. A jeden z nich vám můžu hned ukázat, když budu svítit tady laserovým ukazovátkem přes takové vroubkované sklo, které se dává třeba do dveří koupelny, tak se můžeme podívat, co se objeví tam na tom plátně. Objeví se tam takové krásné obrazce, které jsou výsledkem jednak lomu světla v tom skle a také vlastně skládání světelných vln, neboli difrakce. A děkuji, vidím, že jste to pěkně nacvičili. A jiný příklad, když třeba posvítím přes tady takové jemné plátno, tak ještě jsem, jo, takže tak vidíme takový taky zajímavý obrazec. Můžete se podívat třeba v noci na pouliční lampu přes svoji košili a uvidíte něco podobného. Takže v optice je řada zajímavých efektů a já budu dneska mluvit o dvou věcech. První je teorie neviditelnosti a druhou je zobrazování optickými vlákny. K té teorii neviditelnosti jsem přišel vlastně úplnou náhodou, když jsem v roce 2007 přijel do skotského města St. Andrews na takovou půlroční stáž, pracovat tam na nějakých problémech kvantové informace nebo něco takového. A setkal jsem se s Ulfem Leonardem, byl takový profesor, který tam pracoval na řadě zajímavých problémů. A jedním z nich byl právě neviditelný plášť. A mě na tom nepřitahovalo ani tak nějaká představa, že bych někam třeba pak přišel neviditelný nebo něco podobného, ale spíš to, že vlastně je vůbec něco takového možné, že fyzikální zákony vůbec tu neviditelnost umožňují. No a my jsme se snažili vyvinout takový plášť, který by neměl určité nevýhody, které měly ty všechny předchozí, konkrétně, že by mohl fungovat pro více barev světla najednou. A to se nám také podařilo. A já tady teda nemám ukázku toho samotného pláště, ale mám tady trošku jiný princip neviditelnosti, který vám chtěl ukázat tady. Mám takovou kádinku s vodou, že je tam prostě voda, ale kromě té vody je tam ještě něco jiného a o tom vás přesvědčím tak, že v té kádince takhle zalovím a vylovím takové průhledné koule, krychle a taká menší kulička. A když to pak zase hodím do té kádinky zpátky, tak to zmizí a je to neviditelné. Proč? No protože ty koule, to je nějaký polymer nasáklý vodou, je to z 99% voda a proto vlastně jeho optické vlastnosti jsou skoro stejné jako ty vlastnosti vody. Takže když světlo jde z té vody do té koule a pak zase ven, tak se nějak neláme, neodráží a pokračuje pořád dál. A díky tomu to není vidět. Ten neviditelný plášť funguje jinak. To je vlastně nějaké optické prostředí průhledné, které dokáže zakřivit světelný paprsek. A možná se vám zdá divné, že světelné paprsky by se mohly šířit nějak po nějaké zakřivené dráze. Spíš jste zvyklí asi na přímočaré šíření světla, případně na nějaký lom, že jo? Že víme, že třeba na rozhraní vzduchu a skla se světlo láme. Ale ten ohyb to možná není tak běžné. Nicméně zkuste si představit táborák a že se díváte na něco, co je za tím táborákem, tak vidíte, že se to tak jako mihotá, že se ten vzduch tak jako tetelí. A to je důsledkem toho, že jak se tam míchá ten horký a chladný vzduch v tom plameni, tak vlastně ten paprsek už nejde rovně, ale trošku se vychyluje a to pak vnímáme jako takové to, jako takový ten pohyb. A nebo taky třeba zrcadlení nad horkou silnicí je zase způsobeno tím, že to světlo se ohýbá v té vrstvě vzduchu nad tou silnicí a vlastně pak se nám zdá, že je tam třeba rozlitá voda. Takže to byla vlastně ta teorie neviditelnosti. Já jsem pak do toho Skotska za tím Ulfem jezdil řadu let i s rodinou a setkal jsem se tam s dalším velmi zajímavým člověkem, který je také absolventem Masarykovy univerzity jako já. A to je Tomáš Čižmár, který tam pracoval na řadě zajímavých problémů. Například manipulace světla, manipulace mikroskopickými objekty pomocí světla. A my jsme se začali bavit o možnosti zobrazování optickým vláknem.
To zmrazování optickým vláknem není nic nového. Třeba možná někteří z vás jste byli na takovém vyšetření endoskopickém, kdy vám strkal doktor do žaludku takový šlauch a díval se, jestli tam není třeba žaludeční vřed. Tak v tom šlauchu je těch vláken několik desítek tisíc a každé přenáší jeden pixel toho obrazu a ten obraz se vlastně pak takhle spojí zase v nějakém tom kukátku, do kterého se dívá ten doktor. To, o čem jsme se bavili ovšem my, bylo přenést obraz jediným optickým vláknem, které je, může být nesrovnatelně tenčí než ten svazek těch desítek tisíc vláken, takže může být třeba tenké jako vlas. A pokud by se podařilo obraz přenést takovýmto vláknem, tak by to vlastně bylo mnohem méně invazivní, než strkat někam ten endoskop, který je několik milimetrů silný. A mohlo by to třeba přinést pokrok ve zobrazování mozku a neuronu. Já bych ještě rád vám takové optické vlákno předvedl, když to je takové vlákno, takové černé bužírce, a když do jednoho konce posvítím, tak vidíte, že to světlo vychází z toho druhého konce, dokonce bych vám mohl poslat nějakou zprávu, bych tady přerušoval ten proud světla, takže morzeovkou bych vám jako poslal nějakou zprávu, což se vlastně i děje, že? Protože veškerá téměř telekomunikace, internet a tak probíhá v dnešní době na optických vláknech, akorát tam teda nikdo nezakrývá prstem, ale prostě s frekvencí prostě mnoha gigaherců se přenáší obrovské množství signálů. Jak to, že to světlo se dostane z toho jednoho konce vlákna na druhý? Je to díky tomu, že se v tom vlákně odráží takzvaným úplným odrazem od těch vnitřních stěn a proto to vlákno klidně může být nějaké zakroucené a to světlo se i tak dostane na druhou stranu. Ale přitom se vlastně tak jako pomíchá. Ty paprsky tam opisují takové složité dráhy a těžko si tedy představit, že by to zobrazování tím jedním vláknem mohlo probíhat tak, že bych se třeba takhle díval do toho jednoho konce, druhý bych takhle tam nějak nastavil a teď bych ten obraz tam viděl. To samozřejmě nejde. Nicméně pomocí metod takzvané digitální holografie my jsme schopni natvarovat světelnou vlnu téměř libovolným způsobem a poslat do toho jednoho konce vlákna takovou vlnu, že na druhém konci vytvoříme svítící bod v jednom místě. A tím bodem dokážeme pak pohybovat a vlastně proskenovat celé to pole na konci toho vlákna. Když tam třeba nějaká buňka, tak v některých místech, když ten bod tam dopadne na ní, tak se to světlo odrazí, v některém ne. A vlastně v počítači z toho pak vytvoříme ten obraz. A co je na tom takové jako dost těžké, když to vlákno je nakalibrováno v nějakém tvaru a pak se ten tvar změní, tak ty odrazy tam budou nastávat trošku jinak a vlastně to zobrazování by se ztratilo. Ale my jsme na základě čistě vlastně teoretické znalosti toho, jak to světlo se v tom vlákně šíří, dokázali předpovědět, jak vlastně provést jakousi korekci, aby když to vlákno se zdeformuje, tak aby ten obraz zůstal zachován a aby vlastně ten endoskop nemusel být nějaký statický, ale mohl se pohybovat. A vlastně cílem je skutečně zobrazovat ty neurony v živém mozku a pozorovat třeba i vytváření paměti a dalších věcech. A ten výzkum v současné době dál pokračuje, vlastně už ne ve Skotsku, ale v Brně na Ústavu přístrojové techniky Akademie věd. A já vlastně v té skupině dělám jakési teoretické výpočty, které pomáhají přesně pochopit, co vlastně se v tom vlákně děje. Takže doufám, že jsem vás aspoň trošku přesvědčil, že optika je zajímavá, ale i krásná. Děkuju za pozornost.